It's looking good. Pepiček uvádí. Seriál Domčů. Určitě odebírujte Pepička. Založila jsem jeho kanál. Má to své první video. A má tam 6 faktů o ní. Jmenuje se tam Pepičku Pepičku. Dneska je to důležitý video, teď se budu koukat do blba, ano, dneska je to důležitý video, protože vám nabízím, zítra pojedu na Lollipops koncert na Žižkově. A za prvý, setká se tam někdo se mnou a za druhý, chcete video? Napište, jestli jen jednou jo, tak napište jo, a jestli jednou ne, tak jo ne, jo, jedno. A jestli dvakrát ne, tak ne, ne, a jestli dvakrát jo, tak jo, jo. A jsem tady. Tak napište mi dolů do komentářů a jinak díky za 600 něco odběrat.